Takže Albert poprvé přeskočil bariéru a podívám se, co tady mám na lístečku o něm napsaný. Je tedy z SDH Hostěrávky Rešov, povoláním je v Hasičském záchranném sboru Jihomoravského kraje, ročník narození 1992 a mezi záliby patří požární sport a nějaký vzhod. Vůbec nevím, co to znamená, ale snad jeho kamarád Tomáš by mohl říct, co to je. Co to je vůbec? Takže ani Tomáš netuší, tak uvidíme, třeba nám to řekne po dokončení té páčka. Takže teďka trošku zápasí s figurinou, ale snad to půjde. Tak, já jsem si předal zpátky mikrofon, šel jsem se přelil do cílu. Předal jsem si Otevi zpátky mikrofon, aby ona se nachystala, určitě bude soutěžit. Když vidí, že jsou na startu jenom dvě ženy, tak si to určitě vyzkouší. No a jak už bylo řečený, Albert, můj kolega, jestli se nepletu, stanice Rosice. Směnu bych kecal. No a tak jak nemohli rozlušit zkrátku vzhov, tak já předpokládám, že na 99,9% je to vyprošťování zraněných osob a havarovaných vozidel. I v tomto se soutěží na poli hasičském. Je to pro jednotky, které mají předurčenost na dopravní nehody. Jsou vybaveny vyprošťovacím zařízením, co samozřejmě na stanici Rosice jsou. Mají na to speciální auto, takzvaný rychlý zásahový automobil. No a na dopravní nehody jezdí, dá se říct, denně. I díky tomu, že mají rychlou dostupnost a dobrou dostupnost na dálnici D1. Takže tam můžete, nebo i tam můžete potkat Alberta, jak pomáhá lidem v nouzi. Albert nalešený, vytáhne nám kanistr. Podívám se na průběžný čas. 2.38, takže dobrý čas pro Alberta z Hostěrávek Rešov, příslušníka stanice Rosice. Sice je za Stěrádek, ale jsou i na stanici Rosice, se připraví podážená startovního pořadí Zuzana Coufalová, SDA Veverská Bytýška, po ní Michal Kokojan, taky z té strany od nás směr Rosice, je SDA Říčany. Tak je Albert už v našem kontejneru. První klakson. Slyším nějaké problémy na dveřích. Jestli se nedaří vyrazit. Druhý klakson. No a Albert míří ven. Pojď, Berit!
Tak Alberta, jeho přátelé oslovují ho Berte, takže snad se nebude zlobit, když já řeknu, že Bert nám domotává C-čkovou hadici, kterou následně odloží do připravené bedny a propadne nám fotobuňkou na připravené žíněnky do cíle. Zatím čas 5.37, co znamená, že v jednom případě by to mohlo být pod 6 minut. Uvidíme, ještě jestli nebude nějaký zádrh na tom C-čku. Vypadá to, že ne. Jenom jeden konec je trošku delší, tak domontáme, aby jsme něco smotano. Super. Odložíme do bedny. Tak, hranice v bedně. Albert Krejčí v cíle v čase 5 minut, 57 vteřin, 94 setin. Takže Albert...